Hristos voskrese! Hristos voskrese! Poistinu voskrese! Tak, milí naši diváči, diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 92. pokračovaní podcastu Život v našej cerkvi. Naším dnešným hosťom je už po niekoľký krát docent dr. Václav Ježek, pedagog, učiteľ, vedecký pracovník našej pravoslavnej bohosloveckej fakulty v Prešovskej univerzity v Prešove. A budeme sa dnes rozprávať o živote pravoslavnej cirkvi po páde Byzantskej ríše. Táto téma nadväzuje na predchádzajúci rozhovor s otcom Václavom, ktorý bol o pravoslavnej cirkvi v podmienkach ešte existujúcej a fungujúcej Byzantskej ríše. A dnes budeme rozprávať, ako sa žilo pravoslavnej cirkvi, pravoslavným veriacím, pravoslavným kresťanom v podmienkach po páde Byzantskej ríše. A o to, aké podmienky to boli, sa práve dnes budeme rozprávať. Čiže, otec Václav, otázka na začiatok, keby si nám mohol priblížiť, ako sa zmenila situácia pre pravoslavnú cirkev vo chvíli, keď Byzantská ríša padla. Ak mám správne informácie, dnes by mal byť presne výročný deň, tak som to nejako prečítal v českom pravoslavnom kalendári, že dnes je vlastne pamiatka pádu Byzantskej ríše. Neviem, či je ten údaj správny. No a tým pádom nám to takto zhodou okolností presne vyšlo. Čiže otázka, Václav, akým spôsobom sa zmenila situácia pre pravoslavnú cirkev po páde Byzantskej ríše? Nech sa páči. No, tak slyšíme se dobře, jo? Ano, ano, ano. Dobře, tak to je, já si myslím si, že to je asi nejtraumatičtější vlastně epizoda, jedna z určitě nejtraumatičtějších epizod v dějinách církvi, ten pád Byzance a hlavně Konstantinopoli, protože v podstatě celá ideologie a celý vlastně cíl křesťanského myšlení tehdejšího Byzance najednou jakoby se zastavil. Ale já chci jenom říct taky tři body, co jsou velmi důležitý. První věc je si uvědomit to, že pro některé Byzantince tady ta událost byla apokalyptická, to znamená, že byla rovná apokalypse, jako kdyby prostě byl zánik a konec světa. Tak to vnímali někteří Byzantinci pád Konstantinopolu. A nemohli se z toho zpamatovat v podstatě, nemohli se zpamatovat z toho důvodu, protože tak navázali stát a církev dohromady, že si nedokázali představit, že by existovala církev bez státu. Toto je důležité uvědomit. Oni si mysleli, že ten stát musí být spolu s tou církví. A najednou byla situace, kdy jenom církev zbyla. A toto je velmi důležité uvědomit.
A pro některý to bylo tak kataklizmický, že to prostě buď to psychicky nepřežili, anebo přežili s velkými újmami. A někteří to přežili tak, co málo kdo ví v historii, je to, že dokonce se objevili pravoslavní autory v Byzanci, Řekové, kteří tvrdili, že turecká říše nebo osmanská říše bude nová Byzanc. To znamená, že řekli, že křesťanstvo najde modus vivendi s islámem a s tureckou říší a Turci vlastně zahájí novou éru byzantské říši. Čili takový, některým to vedlo takový interpretaci, že řekli, že my můžeme zrovna tak spolupracovat s Turky jako s kterýmkoliv jiným národem a Turci vezmou patronát nad křesťanskou Byzancí nějakým způsobem. Čili až do takový mini některý takový interpretace zašli, že tak nebyli schopni přijmout ten pátou státu, že i s těmi Turky byli schopni najít kompromis ideologický s tím, že vlastně ten modus vivendi tam mohl být. A taková zajímavost historická je to, že i samotní Turci vnímali křesťanství jako možného partnera a ironicky se to ukázalo po období Atatürka, po první světové válce, kdy vlastně v podstatě Turci založili takzvanou tureckou pravoslavnou církev, která měla fungovat na území dnešního Turecka a která měla být jakoby následnickou církví v rámci byzantského kontextu. A musím říct ještě k tomu, než na to zapomenu, že současní Turci, to znamená, že současný turecký vědění má obrovský zájem o Byzanc, jak nemělo dříve. A dá se říct, že i mnoho vědeckých institucí v současnosti v Konstantinopoli, v dalších místech, Smírně, Izmiru a tak dále, se zabývají Byzanci teď současně v Turecku. To znamená, že ty Turci jakoby se po těch dějinách sami vlastně v podstatě chtěli vypořádat s tím odkazem Byzance, se snažili s tím vyrovnat nějakým způsobem. A s tím souvisí to vyrovnání, které souvisí s těmi samotnými křesťany, protože, jak říkám, pro tyto politické Byzantince ztráta státu a říše byla nemožná. A pokud ano, tak to znamenalo, že se muselo s těmi Turky najít modus vivendi. Teď druhá věc, co jsem chtěl říct tomu, velmi důležité, je to, že z duchovního hlediska, liturgického hlediska, ten pád Konstantinopolu znamenal další věc, kdy mnoho byzantských autorů, takových postpatristických, vnímali definitivní konec toho Konstantinopolu jako i znamení toho, že i Duch Svatý navždy opustil toto místo. A je takový příběh, který se mi osobně strašně líbí, já ho velmi rád poslouchat, kdy jsou takové legendy, které se zachovaly u některých očividců, kteří tam byli v té době, kdy Konstantinopol padl a kdy se říkalo, že byla tam poslední liturgie v Hagia Sofii a z ničeho nic na konci té liturgie nebo během té liturgie, přesně ty detaily nevím, bylo vidět, jak z Hagia Sofii z kopule odchází obrovský mrak, nebo dá se říct, jakýsi sloup světla, který byl znamení toho, že Duch Svatý opouští tu církev. Že církev tam je institucionální nějakým způsobem, ale Duch Svatý navždy opouští toto místo a pokud se vrátí, to už je druhá věc nebo ne, ale také to popisují některé očividci a další kataklizmické události. Takže to je druhá taková liturgicko-duchovní dimenze, která znamenala to, že pro mnohé Byzantince i ten duchovní život, ať už mnišský či liturgický, byl v podstatě vnímen jako konečný po tom pádu. A třetí dimenze byla samozřejmě realističtější v tom smyslu, že v podstatě musíme si uvědomit asi dvě takové věci, které se často dělají chybně. Turci, když obsadili Konstantinopol, tak oni neby, to se vedou velký spory kolem do toho do dneska v podstatě, ale musíme říct jednu věc. Turci nebyli idealisti, ani nebyli islámští fanatici, jak my to můžeme dneska projektovat dozadu, protože Turci v podstatě byli pragmatický národ i pragmatický duchovní lidé nebo pragmatický islámští věřící nebo muslimové. Nebyli to něco, jako by jsme si dneska představili ISIL, který ideologicky zaútočil na Konstantinopol a teď prostě chtěl dokázat, že prostě vykynoží křesťanství a to byl cílem. Ne, u Turků toto žádným cílem tohoto typu nebylo. Turci byli velice pragmatický a pád Konstantinopolu a Byzantské říše vnímali ekonomicky, politicky, vojensky, ale nikoliv natolik duchovně ani idealisticky. Čili to je druhá věc, byla asi další věc, kterou je třeba si připomenout. Nebyl to ISIL v starověku. A často i ty zdroje, co teď jako se ukazují, je o tom, že i třeba
relikvie, ktoré byli v chráme v Byzanci nebo v Konstantinopoli, knihy samozrejme, ktoré byli zvláštne drahé a tak dále. Tí Turci v podstate neničili kvôli tomu, že by videli v tom nejaký ideál nebo ideologickú vec, ale to ničili kvôli tomu, že proste tomu nerozumeli. To znamená, že čas vyhazovali knihy, jak sa teď rekonstruujú tie proste udalosti, vyhazovali proste z chrámu knihy kvôli tomu, že proste im prekážili nebo chteli si zapáliť oheň nebo nieco iného. Takže zase ten idealizmus tam nebyl úplne. I relikvie napríklad prodávali, pokud im to vynesú nejaké peníze, ikony taky samozrejme a další veci. No. A potom samozrejme další taková intelektuálne kultúrny dimenze ešte, ktorú je treba spomenúť, je to, že samozrejme ten pád Byzance a Konstantinopolu znamenal obrovský exodus intelektuálu a duchovných činiteľov na západ. A niektorí už tam byli pred pádem Konstantinopole, ktorýho musíme spomenúť, tady možná znáte posluchači, to je kardinál Besarion, ktorý přijmul unii s Římem. Ale tento Besarion byl veľmi dôležitým protagonistou pravoslavie řecké kultúry na západe, pretože on, i když přijmul unii s Římem, tak v podstate se stal kardinálem na území Itálie a díky němu v podstatě se zachránil x počet rukopisů a vlastně pomáhal emigrantům z Byzance se usídlit v Itálii a na italské, na dalších evropských univerzitách v Německu, ve Španělsku a dalších zemích, které, jak jsme říkali minule, způsobilo samozřejmě rozvití renesančního myšlení. Takže hodně lidí uteklo, hodně lidí ztratilo víru, hodně lidí prostě se zmatlo, ale samozřejmě, že druhý den po pádě, nebo když to tak obrazně řeknu, po tom kataklizmický tyto události, život šel dál a bylo potřeba se s tím smířit. A co bylo pro Turky problémem, je to, že vlastně v podstatě dobyli prázdný město, aby jsme byli trošku realističtější, protože Konstantinopol v době dobytí Turky měl minimum obyvatelstva v porovnání s tím, co měl předtím v dobách svý největší, dá se říct, slávy. To znamená, že abych to teď z hlavy něco neříkal nepřesně, ale mám takový pocit, že tam bylo sotva nějakých 12 tisíc řeckých obyvatel v tom Konstantinopoli, myslím, jako, který trvale bydleli v centru. To znamená, že vlastně Turci dobili úplně z kořápku toho, co samotný Konstantinopol byl předtím. Takže koľko obyvatelů mal Konstantinopol za při vrchole svojej slavy? Při vrchole se počítá, jsou odhady někdy kolem půl milionu 800 tisíc. No a kde odišli ty lidi? Ušli, alebo ako? Oni ty lidi už odcházeli mnohem dříve. To už začali odcházet po latinském dobytí Konstantinopolu roku 1204, kdy vlastně v podstatě to latinský, ta křižácká výprava, čtvrtá, třetí a tak dále, který tam vlastně všichni nějakým způsobem hrali roli, ty křižácké výpravy, nejenom jedna z nich, tak vlastně v podstatě od té doby to šlo z kopce s Konstantinopolem, protože lidé začali utíkat postupně, byla postupná migrace z ekonomického hlediska, z politického hlediska a vlastně v podstatě můžeme říct, že ten migrační posun už trval mnohem díl, než se objevili konkrétně osmanští Turci, nebo byly tam různé kmeny turecky, to nebyl jenom jeden, samozřejmě mluvíme o otomanských Turci, osmanských Turci, které dobyli, protože byly tam ještě selčucký Turci a další kmeny, ale tady ten posun už začal mnohem dřív. Já bych si to rovno říct, že taky nějakých 50-100 let už v podstatě ten Konstantinopol byl kostrou toho, co byl předtím a vlastně v podstatě to umožnilo i těm Turkům velmi lehce v podstatě dobýt to město. A když si vezmete, že v podstatě jenom pár obránců tam bylo, mluvíme o nějakém vojsku, co mohlo mít 350 tisíc vojáků z tureckého hlediska a obránců mohlo být tam nějakých, já nevím, 16 tisíc, čili naprosto bestiální přesila. A jediné, co drželo to město tak dlouho v podstatě při tom dobývání, bylo to, že tam byly silné hradby a silná infrastruktura, která vlastně v podstatě Turkům znemožňovala úplně rychlý běs. A samozřejmě si musíte uvědomit ideologicky jednu věc, co znovu zdůrazňuji, že kdo dobýval Konstantinopol. Konstantinopoli dobývali z větší části jeničary a další vojáci, kteří vůbec nebyli Turci. To znamená, to byli většinou lidé, kteří buď to byli žoldáci pracující pro Turky, i když ne ve velkém míře, ale hlavně to byli lidé, kteří byli otroci bývali, Slovani to byli, Řekové to byli, nevím, jakých dalších možných národy, který vlastně v podstatě se dostali pod tureckou područí, ať už násilně nebo dobrovolně, a ty vlastně dobývali. To znamená, že ironie je to, že
Proti hradbám Konstantinopoli stali Slovani, kteří byli donuceni se stát muslimy, nebo naopak přijali islám a tak dále. Takže ta mozaika byla strašně komplikovaná a nebyla idealisticky ani černobílá, ani jedna z jedné strany. Takže taková byla situace v tom. A poslední věc, co chci zdůraznit, nebo než na to samozřejmě zase zapomenu, je to, že ty Turci, když zjistili, že taková je situace v tom Konstantinopoli, tak Mehmed a další ty sultáni, kteří dobili Konstantinopol, tak si uvědomili, že prostě potřebují dostat to obyvatelstvo zpátky do toho Konstantinopole. A ironie je na tom ta, že vlastně v podstatě po tureckém dobytí se začali Řekové vracet do Konstantinopole ve větší míře než předtím, když samozřejmě nějakýma davama, samozřejmě toto nechci naznačit, ale rozhodně se to obyvatelstvo zdvojnásobnilo, strojnásobilo, když ty obyvatele zjistili nebo dostali od garance od Turků, že v podstatě můžou si žít svým životem, samozřejmě za islámského práva, který tam nějakým způsobem fungovalo, ale i tehdy Turci s islámem to nemysleli stejně, aby jsme zase pochopili, jakom dá se říct dnešní některé fanatické skupiny. A co je důležité hned si říct na začátku a zdůraznit, a to je to, že jak zanikl byzantský stát, všechny prerogativa byzantského státu, to znamená moc nad etnikem pravoslavným, nejenom nad Řeky, ale nad jakýmkoliv pravoslavným etnikem, nad Srby, nad Rumuny, nad Valachy, nad Moldavci, nad jakýmkoliv dalším národem pravoslavným, získal pod svou područí konstantinopolský patriarcha, který získal paradoxně nejvyšší moc, kterou neměl předtím samozřejmě vůbec. To znamená, že Turci mu udělali moc, kterou ani v Byzanci neměl konstantinopolský patriarcha, to znamená, že se stal etnarchou, to znamená, se stal vůdcem všech pravoslavných křesťanů, kteří se nacházeli na území Osmanské říši a tím pádem to znamená, že dostal prerogativa jako například, že všechny spory, které se týkaly pravoslavných křesťanů nebo křesťanů, podléhaly patriarchálnímu soudu, to znamená, že i světskou, i náboženskou, i světský náboženský soud dostal područí vlastně konstantinopolský patriarcha a vybíral daně pro Turky a pro další prostě segmenty pro armádu, organizoval vojáky a tak dále. Čili najednou ironie na tom je ta, že po pádě Konstantinopole patriarcha získává vlastně můžeme říct částečně prerogativa byzantského císaře a vlastně v podstatě získává nebývalou moc. Ale aby jsme pochopili, že to nebylo tak jednoduché, tak historicky, to můžeme se potom zeptat na další otázky, historicky ta moc se měnila podle toho, jak vlastně v podstatě byly vztahy mezi patriarchátem konstantinopolským a tureckou říši, nebo osmanskou, respektive říši, pardon, tureckou, když jsme přesně slovali osmanskou říši. A druhá a třetí věc ještě s tím spojená byla ta, že patriarchové v Konstantinopoli se dostávali neustále do problému s osmanským, řekněme, pravítelstvem, když použiju ruský výraz, kvůli tomu, protože jak stoupala moc Ruska nebo Kijevský Rusy, tak samozřejmě po nějaké době Kijevská Rus se stala, dá se říct, potenciálním nepřítelem pro Osmanskou říši a tím pádem vlastně v podstatě se i konstantinopolský patriarcha dostal do většího a většího tlaku od sultánu, protože ty se obávali toho, že patriarchat má spojení s Moskvou a tím pádem vlastně oslabuje zevnitř Osmanskou říši. To znamená, že vlastně v podstatě můžeme říct, že čím víc stoupala moc Ruska tehdejšího, tím klesala moc postupně konstantinopolského patriarchu, protože Osmani si dávali velký pozor na to, aby přerušovali spojení mezi tímto patriarchátem a moskevským metropolií nebo patriarchátem později. A vlastně v podstatě ten klinec do rakve tady toho dobrého vztahu mezi sultánem a konstantinopolským patriarchou se stal tehdy, když se posunuly hranice Ruska až k turecký nebo k hranicím Osmanské říši, když teda vlastně v podstatě kozáci a další prostě faktory nebo další ty elementy dobyli Krym tehdejší, kde bydleli krymští Tataři tehdy, i teď samozřejmě byli na tom Krymu a tyto krymští Tataři v podstatě byli vazali Osmanské říše
A jakmile Rusko dobilo toto území, tak v podstatě ty dobré vztahy nebo nějaký neutrální vztahy mezi Ruskem a Osmanskou říší tím pádem byly pohřbeny navždy, protože už to byly hraniční území, které hrály roli. A tím pádem vlastně já bych řekl, že historicky je to zhoršená situace pro konstantinopolský patriarchát, čím víc se ta moc toho zvyšovala. A poslední taky úvodní věc, co je třeba ještě říct, je velmi důležitý, je to, že nejenom, že Osmani vlastně v podstatě dobili Konstantinopol, ale je třeba si uvědomit ještě horších věcí než Konstantinopol, můžeme tak říct, a to je to, že vlastně v podstatě Osmani ovládali velmi silně Jeruzalém, Antiochie, tyto území Alexandry, kde vlastně v podstatě bylo ještě ve víc ohrožení to křesťanské dědictví, než to bylo třeba z jinde, protože Jeruzalém samozřejmě měl velké množství památek tehdy, tak jako další křesťanské tradiční místa. A vlastně v podstatě ta hrozba nebyla jenom u Konstantinopolu, ale i u těchto míst. A vlastně došlo i k demoralizaci té situace, protože, nebo toho situace, protože kromě, třeba to je velice lidi zapomíne na to, že vlastně v podstatě z toho Jeruzaléma nejvíc uteklo Řeků od středověku dál po dobytí Osmany, ne z Konstantinopolu. To znamená, že byla taková situace, že jeruzalemský, dá se říct, nebo izraelský, nebo palestinský křesťanský památky tehdejší doby byly tak v ohrožení, že vlastně v podstatě hrozilo, že oni zaniknou sami o sobě, nebo je někdo prostě převezme, protože ještě došlo k větší migraci z těchto území než z některých částí Byzance. A co se potom stalo, bylo to, že latinský misionáři, jako františkáni, jezuiti později a tak dále, přišli do svaté zemi a vlastně přebírali tyto křesťanské památky a dodnes například některé chrámy v Jeruzalémě patří pod latinský patriarchát právě kvůli tomu, že je získali tím způsobem, že prostě nějakým způsobem je byli vakantní nebo prostě aspoň nějakým způsobem. Takže celá ta katastrofa a tím souvisel ještě další problém samozřejmě, že Jeruzalemský patriarcha, Antiochijský patriarcha, Alexandrijský patriarcha sídlili spolu s konstantinovským patriarchou v Konstantinopoli a tím pádem vlastně došlo k další demoralizaci celé situaci, protože patriarchové nebyli ve svých stolcích a vznikl turismus katedrální, můžeme to tak nazvat, kdy ty biskupové měnili své katedry podle toho, jak jim to ekonomická nebo politická situace byla výhodná. Neříkám jim, že to byl nějaký osobní problém, ale prostě ty podmínky byly těžké. To znamená, že jeruzalemský patriarcha neměl peníze, tak musel odejít do Konstantinopole často, tak jako s těmi. Takže celá taková plejáda, mozaika, která z toho vznikla, ale dá se říct, že co je důležité pro posluchače zdůraznit, je to, že ten islámský idealismus protikřesťanský, nějaký v tom byzantském kontextu, vznikal až mnoho později, kdy právě evropské mocnosti, dá se říct, se rozvíjely, tak jako Osmanská říše, a vznikla ideologická konfrontace, kdy Francie, Německo později, Anglie a tak dále, tyto velké mocnosti začaly mít větší a větší sílu a hlas ve Středozemí a tím pádem vlastně způsobili vznik národních států a větší tlak na, dá se říct, ten vztah mezi křesťany a A vieme teda, ako sa zmenil aj život úplne bežného človeka, ktorý povedzme neutiekol, ale tam ostal. Mohol povedzme nejako praktizovať svoj duchovný život tak ako dovtedy, alebo mu to bolo znemožnené, alebo ako to bolo pri úplne bežných ľuďoch. Pro běžný lidi ten život v té konstantinopolsko-byzantské říši pokračoval dál s určitými podmínkami. Ty podmínky byly takové, že je to samozřejmě velmi těžké zobrazit, teď mluvíme o nějakých 600 let, jako, takže ten vývoj tam byl dlouhodobý, to nemůžeme říct, že každá doba byla stejná. Ale já jsem například se zabýval historii křesťanství v 18. 19. století, takže můžu říct něco k tomu. A tam díky těm různým tlakům, co jsem ty tady vykreslil, tak byly bohužel a začínaly být velmi těžký incident, nebo složitý incidenty pro křesťany, běžný věřící, protože muslimové netolerovali konverzi do křesťanství a netolerovali ani manželství,
ani netolerovali jakýkoliv jiný vztahy s křesťany. To znamená, že mluvíme o dvou odlišných komunitách, které si žili absolutně vlastním životem, ale se setkávali neběžně na trzích, v obchodech, v rámci sousedství. A potom samozřejmě tu a tam, když došlo k nějaký misinterpretaci nebo nějakému nedorozumění, často se stávalo to, že došlo k strašnému násilí ve smyslu tom, že někdo dostal záchvat, že nějaký dítě konvertovalo údajně do křesťanství a předtím byl muslimem a tím pádem vlastně mohlo se dojít k tomu, co se často stávalo na běžným každodenním pořádku, můžeme říct, kdy prostě jeničaři nebo další prostě autority sultána vyvraždili tu rodinu nebo prostě umučili toho dotyčného, nebo prostě, aby ukázali, že prostě toto se tolerovat nebude. A samozřejmě docházelo k různým problémům psychicko-sociálním, protože se to zneužívalo. Toto je největší problém, protože například, když byl nějaký spor o majetek, o peníze, tak nejlepší způsob, jak odstranit svého konkurenta nebo já nevím, nepřítel nebo někoho jiného, je tím, že se šlo na turecký úřad, osmanský úřady, pardon, a řeklo se, že tento hlásí křesťanství nebo nějakou misi vyvíjí, nebo já nevím co, a tím pádem vlastně ty zasáhli a toto. A teď chci říct toto hned, aby jsme pochopili, že navzdory tady ty situaci, tomu modus vivendi, tak já čím dál víc, co jsem se díval na historii a dívám se na historii Konstantinopolského patriarchátu v tomto období, tak musím vyjádřit totální obdiv, jak to vůbec mohlo přežít 500 let tady ty absolutní těch podmínek, protože musíte si uvědomit jednu věc, že křesťané museli platit daň za to, že byli křesťané, což je samozřejmě souvisí s islámským právem. A kromě té daně, jakýkoliv biskup, jakýkoliv patriarcha, který se chtěl stát patriarchou nebo budoucí patriarcha, musel zaplatit Turkům obrovský obnos peněz, aby mohl vůbec nastoupit do úřadu. A toto se stávalo čím dál víc horší a horší a tím pádem vlastně konstantinopolský patriarchat byl neustále nebo ve většině případů, aspoň k konci 17. století, dál v bankrotu. To znamená, že křesťané nikdy neměli peníze v Konstantinopoli, protože museli stále platit daně za své úřady. To znamená, že situace došla až do tak daleko, že vlastně v podstatě hrozilo, že patriarchát řekl, že nebude světit nebo v podstatě nebude proklamovat další patriarchy, protože jednoduše neměl na to peníze. Osmani většinou v podstatě na to zareagovali tím způsobem, že řekli, že ne, že z politického, diplomatického hlediska, hlavně kvůli Rusku a jiným těm pravoslavným zemím to nemůžeme dopustit, tak nějak vždycky se to nějak uchlácholilo a vždycky se to končilo tak většinou, že ty budoucí patriarchové museli cestovat do Ruska a do dalších území, kde získávali finance na to, aby zaplatili Osmanům tyto věci. Ale co je třeba, chci zdůraznit jednu věc tady, že na co se zapomíná, a to je to, že hlavním donorem patriarchátu Konstantinopoli, ale i třeba z Atosu, svatý hory Atos a dalších míst, které ovládali Osmani, byli hlavně princové z Valašska, nebo můžeme říct z Moldávie, z oblasti dnešního Rumunska. A vlastně v podstatě dá se říct, že nejvíc financí na podporu těchto východních patriarchátů šlo právě z této oblasti. A ten tok těch financí z Ruska, z Valašska a z těchto území svobodných byl samozřejmě problematický, protože byli loupežníci, kteří například přepadávali tyto lidé, kteří nesli nějaký dary, peníze a tak dále. Takže vlastně v podstatě ten život byl naprosto katastrofální. A když si uvědomíte, že vlastně v podstatě kolik mučedníků bylo mezi konstantinopolskými patriarchy za hrůzu strašných prostě podmínek byli umučeny, tak zjistíte, že vlastně v podstatě můžeme si myslet a projektovat, co chceme, třeba o roli patriarchátu dneska, ale z hlediska historického dá se říct, že žádný pravoslavný patriarchát nezažil takové podmínky těžké pro svůj život a existenci jako konstantinopolský patriarchát. A můžu vzpomenout některé významné patriarchy, které byly umučeny úplně z nesmyslných důvodů, třeba z Partény,
Parteny IV. nebo Gabriel a další, prostě ty jména, ty si vzpomenu všechny, tak oni byli umučeni jenom kvůli tomu, že třeba někdo na ně prostě donesl k sultánovi obvinění, že se vyjádřili pro rusky, nebo já nevím, pro pravoslavní někde, nebo něco řekli, co neměli, a auto automaticky to znamenalo jejich smrt. To znamená, že mám taky obraz stále v hlavě, kdy vlastně ten Parthenius, jeden z těch patriarchů, bezdůvodně, aniž by to vůbec čekal, tak Turci k němu přišli jedno ráno. Většinou ty popravy vykonávali zahradníci, takzvaný, to byli popravčí, kteří fungovali v Osmanské říši jako zahradníci, ale zároveň jako i popravčí pro takové zvláštní figury. A oni vytáhli toho patriarchu, vyvezli ho loďkou na Bospor a v podstatě mu vypíchli nejdřív po jednom oku, potom mu odřízli nějaký údy, potom mu vrazili dýku do zad a nakonec krchlavi ho hodili, podřezli mu krk, hodili přes do moře. Čili takové způsoby, A to nebo bylo další. za čo konkrétně to bylo, že takto byl umučený? 17. století. To bylo za, tady, ten Parthenos byl za to, že údajně měl pro Rusky nějaký nálady nebo něco Aha. tak. Čiže vlastně tyto ľudia, ktorí už boli kresťania, v podstate nie byť mohli, ale veľmi trpko na to doplácali, na nejakých Ale mohli súdoch byl, alebo ano, pridaniach a tak. ale zase zdůraznuju jednu věc, jo. Tady možná šlo spíš o politiku, jo, že ty sultáni se báli nejednoty v říši, jo. Oni to křesťanství brali, ale jakmile to křesťanství přesáhlo tu náboženskou rovinu a u Turku bylo vnímáno jako politická hrozba, tehdy samozřejmě zasáhli velmi tvrdě. Kedy boli Turci prísnejší voči cirkvi? Teraz alebo vtedy? Já bych řekl, no tak když to srovnám z dnešní období, tak velice, velice těžko se na to odpovídá. Já bych řekl, že dnešní doba je problematičtější z jednoho prostého titulu, že Turci se cítí izolovaně. Mluvíme o národě, který je etnicky homogenní, nejsou tam Řekové, není tam prostě nějaký kopec dalších národů, jak v Osmanské říši. A ten nacionalismus turecký, který se začal rozvíjet za Ataturka po první světové válce, v podstatě on způsobil takovou jakoby národní obrození u Turku. A to národní obrození závisí na tom, jak ten líder v tom tureckém státě, jako Erdogan například v současnosti nebo někdo jiný, zneužije tu národnostní kartu jako ideologický rámec pro boji s křesťanstvím nebo s čímkoliv. Ale musíte si uvědomit jednu věc. Turci vždycky měli problém s národmi, ne ani tak s náboženstvím. To znamená, že když vyvraždili Armény třeba, nebo prostě když měli problémy s těmito etniky, nebylo to vždycky jenom o náboženství, bylo to spíš jako hrozba této identity, takového něco národního. A problém je samozřejmě dneska, že máte média, to znamená, že máte internet, máte všechny tyto věci, které sjednocují to, co v životě se nedalo sjednotit předtím. To znamená, že najednou jedna ideologie může ovládat celý národ, protože jednoducho ty média to dokážou rychle dát do světa a najednou vznikne jednota tam, kde by nemohla jinak být. To takhle vlastně v podstatě fungoval i islámský stát nebo ISIL, protože pokud by nebyla ta média, pokud by nebyla ta moderní technika, tak vlastně v podstatě dorozumět se a udělat jednotu v těchto situacích není tak jednoduché, jak by se zdálo. Vlastně v podstatě toto je hrozba. Toto. Ale říkám, v Turecku v současnosti je tam návrat ty Byzanci jakýsi, ale musíte si uvědomit jednu věc, že ty Turci ironicky přijali i to, co křesťané vlastně v podstatě hlásali, a to je to, že teprve někdy ve středověku, až, já nevím, to je špatný slovo středověk, ale novověku dá se říct, oni začali vymýšlet to, že Konstantinopol má spojitost s Mekou, že jsou tam nějaké relikvie islámských protagonistů, svědců, a vybudovat takovou ideologii, že Konstantinopol je islámské město, ale to taky se vyvíjelo nějaký čas, to taky nebylo automaticky a dá se říct toto. Ale já bych řekl, že tak v minulosti určitě to bylo horší, ale já samozřejmě v současném Turecku nežiju, takže nedokážu si úplně představit, jak by to bylo reálně někde v nějaké vesnici, ale nebo někde prostě mimo, kde by prostě nějaký křesťan existoval. Ale je to těžký, prostě je to těžký, protože samozřejmě pokud patriarchát Konstantinopol je vnímán Turky jako
antinárodní subjekt nebo něco, co, je, co se vymýká tureckému státu, vždycky bude vnímán jako nepřítel. A v podstatě ty zásahy byly už silný, už nedávno, třeba jak všichni asi víme, tak do 70. letech ještě fungovala teologická škola v Chalky, to znamená blízko Konstantinopoli, kterou Turci nějakým způsobem zastavili, aby prostě nemohla produkovat kádry pro patriarchat jako takový, pro budoucí patriarchy, nebo jak bychom to nazvali, další kněze a tak dále. Takže vlastně i ten konstantinský patriarchat závisí na lidé, kteří přijdou tam pracovat dobrovolně sami, ale mají zase problém, že nemají turecké občanství, takže zase je to celý problematický a dá se říct složitý. Třeba konkrétně patriarcha Bartolomej má turecké občanství a on ho získal samozřejmě proto, protože vyrůstal v Konstantinopoli, ovládá perfektně turecky. A takže když nemáte turecké občanství, to je další problém, který stěžuje fungování křesťanství v Turecku nebo aspoň jeho misijní potenciál, protože Turci nepřijímají tyto občany cizích států v rámci nějaké misie nebo podobně. Oče Václav, taká principiálna otázka teraz. Ako sa církev vysporiadala s touto otázkou, že v Byzancii bola veľmi naviazaná na štát a mnohí si nevedeli predstaviť činnosť cirkvi bez štátu. Naraz sa ocitla v podstate bez štátu, bez štátnej podpory v rukách cudzincov. Ako sa církev s týmto vysporiadala? Nejakým spôsobom odstradila tú naviazanosť na štát a zamerala sa skôr na duchovnú činnosť, alebo ako to bolo? No, to je zase složitá otázka, ale každopádne v Byzanci došlo k tomu, dá sa říct, vyrovnání, bylo vlastne v podstate asi úspiešný v určitým slova smyslu. A proč? Niekoľvek má k tomu dôvodu. Co si musím uvedomiť jednu vec je, že i samotný pravoslavní křesťani, kteří byli potom na území Osmanské říše, pochopili jednu věc, nebo spíše viděli tu jednu věc, a to je to, že osmanská administrativa státní a vlastně v podstatě ekonomická i politická byla velmi dobře zorganizovaná a velmi dobře fungovala. To znamená, že vznikla trošku ironická situace, že z hlediska státu církev měla možná někdy i lepší podmínky, než měla v době Byzantské říše. A to proč? Protože v Byzantské říši se rozšířily určitě některé neduhy, které nemohly existovat za Turecké říši. A to je to, že například, že jako asi možná i posluchači vědí z historie, ale třeba kde se kšeftovalo s zakládáním klášterů a s chrámama kvůli daňovým a dalším důvodům. To znamená, že často se v Byzantské říši tehdy ještě zakládali kláštery, které reálně nemohly existovat, nebo prostě nemohly, nebo prostě neměly vůbec ani existovat, byly čistě jenom prostě symbolickými nebo nominálně. Zakládali se chrámy, které neměly platit daně, čili v podstatě ten stát začal být i trošku demoralizační pro církev. A najednou, když prostě ten stát zmizel, ten byzantský stát a ty všechny problémy ekonomické a ty podvody a ty daňové věci a tak dále, tak možná v podstatě z tohoto hlediska církev měla možnost se obživit, a teda oživit takto, a v podstatě si ji oživila, protože najednou prostě bylo jasné, vy zaplatíte daň, zaplatíte tyto poplatky a máte pokoj víceméně, pokud nebudete dělat problémy. Takže taková stabilita vznikla určitá, která v podstatě způsobila to, že vlastně v podstatě pomohla k čemu? Hlavně rozvoj monastýrským prostě kontextům. A toto se stalo potom základem, jak církev přežila. Hlavně, já si myslím, to zase může být trošku subjektivní názor, ale já si myslím, že hlavně na území teda Osmanské říše, když mluvíme o okupované části pravoslaví, tak hlavně monastýry a kláštery byly ty, kteří udržovali chod církve, dá se říct, v pořádku a vlastně se staly středisky pro vzdělávání a pro jakoukoliv další katechezi, která vlastně zachránila církev od úplného pádu. Ale s tím souvisí další problém trošku, protože tím se i charakter církev změnil, aby jsme pravdu řekli. A já jsem o tom akorát přemýšlel posledních pár let, když se dívám na tu praktičnost, že vlastně v podstatě
ta monastierská duchovní mentalita přišla i do ekleziální sféry pravoslavy. A vlastně, když si všimnete, že roli dnešních biskupů, kněží, svěštěníků nebo jak myslím, tak často je tam hraje důležitou roli monastierská duchovnost v podstatě, která se tam dostala do církevního myšlení právě díky té historii, kdy vlastně ty monastíry s tím důrazem na starce, důrazem na igumena, důrazem na jeho požehnání, důrazem na prostě určitou stabilitu duchovní, která s tím souvisela modlitevní život, přešla do širší ekleziální mentality, která vlastně tam byla. Takže vlastně v podstatě církev se očistila a dokázala přežít bez toho státu, ale z hlediska intelektuálně kulturního, bohužel musíme říct, jako negativní určitě bylo to, že nedá se to jako nějakým způsobem odvysvětlit, že vlastně ty velký centra vzdělávání, které v Byzanci byly, v Konstantinu byly, opravdu zanikly. Musíme si říct pravdu a vlastně v podstatě nedostatek knih k tisku, nedostatek publikací, nedostatek modlitebníků, nedostatek všeho možného, co souvisí s jakoukoliv teologií nebo vzděláváním, hrálo bohužel roli špatnou na ten vývoj církevní a tím pádem vlastně 400 let v podstatě církev žila v době temna určitým slova smyslu a nevyvíjelo se nic nového, teda aspoň ve smyslu flexibility nebo interakce s tehdejšími proudy, které byly třeba v tehdejší svobodné Evropě, jako já nevím, další. A třeba si, když vám dám příklad konkrétně, Kozmas Ejtolský, Nikodem Svetohorec a všechny tyto řecký buditele, které se objevili, to byli většinou lidi, kteří museli úplně ze základu budovat základy katechismu. Ten Kozmas Ejtolský sám sotva, dá se říct, byl vzdělaný a chodil z vesnice do vesnice jako vandrak v podstatě a vyučoval děti základům písma, vůbec základům čtení a tak dále. Čili celé to vzdělávání se přenoslo jenom do čistě takového jakýsiho udržovacího systému, což ale neznamená, že duchovní život byl bohatý. Tam nejde o to, že duchovní život nemůže to nahradit, ale jde o to, že pokud se duchovní život nespojí s tím vzděláním, tak ten duchovní život nemá jak světu vysvětlit, proč je na tak vyšší úrovni, nebo tak dokáže to věci udělat. Mm-hmm. A víme aj o nějakých možno pokusoch o prevrat v tom čase turecké nadvlády, že někdo chcel se nějakým způsobem násilně navrátit do Byzancie nějaké vonkajší nebo vnútorné pokusy o něco také. No víte co, tam je zase jako kriticky třeba říct zase jednu věc, jo, což já říkám často, i jako, když prostě přemýšlím o těch historických událostech. A to je to, že si musíme uvědomit jednu věc. Zase to zní subjektivně, ale já jsem čím dál víc přesvědčený, že všechny nezdary, které jako křesťané pravoslavní máme, do určitý míry si za to můžeme sami. A v podstatě, když se podíváte na tu politickou historii Byzance, ona by ani možná nepadla, pokud by nedošlo k morálnímu úpadku mezi jejími vládci, kteří se začali hádat o moc a tím pádem vlastně umožnili destabilizaci říši. To je, samozřejmě není by to jediný důvod, aby jsme byli zase objektivní, ale jeden z důvodů. A co se týká pozdějšího problému s Turky, právě s tím souvisí přesně to, co jste říkali, a to je to, že právě problém, že v 19. století vzniklo národní obrození, a jak víme, vznikl prototyp řeckého státu moderního, to znamená, že došlo k osvobození malé části Peloponézy po řecké revoluce, po těchto všech vývojích. A bohužel to znamenalo, že začal se klást důraz na národ, na národnostní otázku. A to, dá se říct, byl další z těch klinců do té rakve špatného vztahu a dá se říct demoralizace z Turky, protože Turci samozřejmě nebyli hloupí, ani Osmani nebyli hloupí a viděli v těchto národních aspiracích potenciální hrozbu, což i byla samozřejmě. A já sám můžu to dosvědčit, protože jak jsem působil na Kypru, tak jsem se díval na knihovnu na farnosti z 19. století a zjistil jsem, že na začátku 19. století v samotné kyprské oblasti se začali tiskat různý pamflety národnostní, jo, že obnovme Řecko, já nevím, Řecko se znovu obžije a tak dále. A samozřejmě toto způsobilo to, že ta multikulturnost nějakým způsobem, která se nějak jakž tak držela v té osmanské říši,
se začal nahlodávat. A já si myslím si, že ten důraz na národnostní etnikum byl z jeden z důvodů, proč se ty vztahy zrušily a proč třeba i konkrétně v 19. století máme další mučedníky, samozřejmě z řad konstantinovských patriarchů, kteří i měli ten Kyprián, další, ten kyprský konec konců původ a další původ, tak vlastně v podstatě souvisely jejich smrti právě s tím, že byly spojovány s nějakým národnostním hnutím a obnovou, což vlastně i vycházelo trošku z jejich funkce, protože... Otec Alexander Šmeman, keď si dobře pamätám, píše, že tie povstalecké nálady medzi Grékmi alebo medzi pravoslavnými v Turecku zasievali ľudia zo západu. Je to pravda? No, já nevím, nevím, těžko vědět, těžko vědět. Já si myslím si, že to nebyl problém západu, já si myslím si, že to byl problém celkově Evropy, když se podíváte na území třeba, já nevím, Německa a podíváte se na Rakousko-Uhersko, byly tady nějaký národní povědomí ve středověku nebo podobně, vůbec nic takového prostě tady člověk aspoň nemůže registrovat, to je těžká otázka. Já si myslím si, že to národnostní uvědomění u Řeků vždycky bylo, ale já si myslím si, že vzniklo a rozvíjelo se, pokud mluvíme o západu, jenom díky tomu, že ty Řekové asi v oblasti Osmanské říše viděli sílu Anglie, Francie a Německa v 19. století a vzali si z toho příklad a si mysleli si, že teď je ten čas, kdy vlastně můžeme si uvědomit svůj historii etnikum, protože nás někdo vysvobodí nebo nám někdo pomůže z toho jiha, který je v Osmanské říši. Ale to je samozřejmě byla totální iluze, protože mocnosti, které tehdy byly, a když se podíváte a dobře znáte z historie, všechny smlouvy, které byly po Vídeňském kongresu a v 19. století a tak dále, to byly čistě politicko-ekonomické zájmy západu, který neměl nějakou idealistickou představu zachraňovat Řeky nebo křesťany z Blízkého východu, ale sledovali čistě svoje cíle, které byly v rámci oslabení Osmanské říše. Čili jestli oni byli podvedeni tímto nějakým idealismem ze západu, nebo se sami nechali podvíst, nebo sami žili v nějaké iluzi, si myslím si, že to je těžká otázka, ale každopádně vzniklo to celé hnutí čekání na osvoboditele, který vlastně se dotkuje našeho území v podstatě. I vlastně za Rakouska-Herska ty Slovani, kteří tady žili a tak dále, taky čekali na nějaké vysvobození. Ale jedna věc jenom také mimochodem, co jsem se dozvěděl teď, já vlastně v podstatě úplně z jiného soudku, ale trošku to ilustruje, to, že mluvil jsem s jedným biskupem, který je luteránem, a který působí na území bývalého NDR, to znamená ve východním Německu a ve Württembergu a v tomto okolí. A on mi říkal zajímavou věc, kterou já jsem nevěděl historicky, a on mi říkal, že ještě v 15. století, kdy vznikla reformace v tomto území, tak existovala velká nenávist mezi Slovany a germánskými kmeny, které tam operovali, na základě toho, že prostě to etnikum se nějakým způsobem nemuselo. A já jsem o tom začal přemýšlet, jsem si říkal, že ano, výbuch toho národnostního uvědomí mohlo být teda v 19. století, ale zřejmě přeci jenom to etnikum a ta nesnášenlivost, která mohla potom později také vybuchnout, už možná samozřejmě mohla existovat nějakou formou předtím. Dobrá, a zkusme se teda z toho nějako, tak povedať vysomariť. V Byzancii církev mala podporu štátu, istým spôsobom materiálnu možno podporu. Áno, áno, áno. Vďaka tomu mohla rozvíjať svoju intelektuálnu stránku, mohla tlačiť knihy, mať chrámy a tak ďalej. Ale bola tam korupcia, bola tam demoralizácia zo strany štátu a zneužívanie cirkvi a podobne. Po páde Byzancie zase prichádza asi nacionalizmus, útlak, chudoba, totálny teda nedostatok všetkej tejto finančnej podpory a školstva a tak ďalej. Kedy bola cirkev silnejšia? Čo je pre ňu lepšie? Podpora štátu alebo chudobné podmienky? Čo je pre ňu viac nebezpečné alebo čo je pre ňu lepšie? Veľmi jednoduchá odpoveď na to asi by byla, co asi by sme súhlasili všichni, a to je to, že pro cirkev je nejlepšie, když je pronásledovaná samozrejme.
A to říkám ne kvůli tomu, že dávám řečnickou otázku, ale kvůli tomu, že já jsem si to uvěřil v historických těchto. Církev samozřejmě krásná věc, když je svobodná a má všechny podmínky k svému rozvití, ale historie nám ukazuje non-stop, stále a stále a znovu, že to není dobrý pro církev. Jo, je to jedno, jak si to budeme interpretovat. Není to dobrý pro církev. A v podstatě, když se podíváte na Byzanc, tak vlastně v podstatě, co já říkám studentům a co se ukazuje znovu a znovu ve zdrojích, které já sám studuju. Já jsem se teď díval na Jana Zlatoustýho a dívám se trošku na jeho exegezi. A když se podíváte na jeho období, tak kde je ten hloupý iluze, kterým vlastně my jsme neustále vychovávaní a se to objevuje ve vědě, tady to v humanistických disciplínách, kdy si každý stále myslí, že raná církev nebo byzantská církev byla nějakým idealistickým stavu, kde všichni byli věřící a všichni byli duchovní a najednou my jsme se teď ocitli v nějakým světské společnosti. Vůbec to tak nebylo absolutně, abychom si z toho vymazali z mozku tady to. Když se podíváte na homilie Jana Zlatoustýho, tak zjistíte, že on měl katastrofální problémy se základy katecheze vůbec křesťanstvím Konstantinopolu. To znamená, že je to naprosto nesmysl si myslet, že ten stát nebo ta byzantská říše, že to byl nějaký monolit křesťanského idealismu. To mluvíme tady o malém procentu lidí, tak jako dneska, kteří byli věřící, kteří chodili do chrámu, kteří byli uvědomělí a zbytek byl přesně jenom idealisticky formovan. Jo? Já dám dvě příklady k tomu, abych to ilustroval. Když jsem se díval na dějiny vztahu Ruské říše s Blízkým východem, co jsem byl jedno téma, který jsem se zabýval, tak přesně to ukazuje na tu situaci, že v roku 1905 byl jeden pluk vojenský ruský, který bojoval někde na frontě. Když přišel svěšeník k tomu pluku nabídnout přijímání a eucharistickou bohoslužbu, tak z toho pluku nějakých 500 vojáků všichni se zúčastnili na liturgii a přijímali. To znamená, že v době carského Ruska. Když přišla revoluce, když přišla situace, kdy nebyla povinnost chodit do chrámu a tak dále, stejný pluk přišel kněz k stejnému pluku nabízet Eucharistii a přihlásilo se čtyři vojáci přišli k přijímání z toho všeho. A druhý příklad, který přesně to ukazuje, je to, co jsem mluvil s jedním koptským svěštěníkem teď nedávno, s jedním koptem, který je z Egypta samozřejmě. A já mu jsem mu říkal jednoduchou otázku. Já říkám, že Bože, jak já vám prostě se o vás bojím, o ty křesťany v Egyptě, že vy máte taky katastrofální podmínky na přežívání v tom Egyptě, jako křesťany samozřejmě. A on mi na to říká, že navzdory tomu hrozbě, že přijdete na bohoslužbu a může tam vybouchnout bomba nebo nějaký fanatik začne střílet do vás nebo něco na eucharistické bohoslužbě, tak říká, žijte si ta církev neměla líp než teď v tomto momentě. A je, samozřejmě pro nás je to naprosto nepochopitelný, Věc si možná uvážia zřejmě, jako je tomu. nepřijatelný. Já si to nedokážu představit, že jít na liturgii, kde hrozí nějaký útok, že... Dobre, a teraz to úplne do praxe prevedme na dnešnú dobu. Čo je No. vlastne teda najlepšie, aby sme robili? To znamená budovať duchovne silnú cirkev, nehľadať podporu v politike a hľadať podporu proste u bežných ľudí, alebo akým spôsobom teraz nejakú stratégiu nejakej stabilizácie cirkvi v dnešnej dobe tu u nás na Slovensku, alebo v Čechách, alebo kde. Jasně. No? Je to na to zase, myslím si, že poměrně jednoduchá odpověď. Je třeba zapomenout na to, že nějaká instituce v budoucnu nebo v současnosti bude jakýmkoliv způsobem podporovat církev. Vycházet z toho, že budou platy pro kněží, nebo já nevím, nějaký finanční podpora, nebo já nevím co, nebo podpora ve vzdělání, to je dost další věc, je nesmyslný. Já jsem to říkal, mluvil jsem s jedním například i s tím vzděláním, jako že prostě církev musí převzít roli v těch věcech. A takže to je první věc. Žádná podpora nebude ze státu. A v některých státech dokonce antagonistická vláda nebo antagonistické myšlení vůči křesťanství. Problém je prostě ten, že pravoslavná církev v současnosti se musí vymanit ze svého institucionálního megalomanství, který
je možný v niektorých státech. No, buďme realisti, ja som bol s jedným rumunským kniezem teď nedávno a on mi říkal, no tak rumunská církev je státní církev pravoslavná v Rumunsku, zasahuje do všech dění společnosti, všichni sú věřící, obrovské množství lidí chodí do chrámu a tak dále. Čili to je jedna situace. Dobře, to je ta situace ideální v nějakým smyslu. Je to dobré? Je to dobrý, protože tam to nějak funguje, jakž tak, tak to nechme být. Jo. Ale 90% křesťanství a pravoslaví se nachází mimo takového prostoru, když to vezmu tento idealistický prostor, včetně Řecka samozřejmě současného. A to znamená, že vlastně v podstatě počítat s tím, a to je myšlení věřících, co já vidím v Čechách třeba, že kdykoliv se mělo něco dělat na farnosti, nebo má se dělat něco na farnosti, tak vždycky uslyšíte jednu větu. A to je, církev se o to postará, někdo se o to postará, svěřeník se o to postará, nebo někdo se o to postará. Ale nikdo se o to nepostará, to je ten celý problém. Jako, pokud se já nepostarám sám. To znamená, že paradoxně my vlastně máme teď žít v individualismu, v tom pozitivním smyslu, že si musíme uvědomit jednu věc, že co si neuděláme sami, co jako křesťani sami duchovně nedokážeme, tak prostě nebudete moc spolíhat absolutně na nikoho. A vlastně v podstatě v této situaci vznikne to, že v rámci zbavení toho megalomanství, tak v podstatě, což já říkám, milionkrát jsem říkal ten příklad, možná si už každého s ním nudím, ale ne, když se podívám, kde já teď sedím, odkud vysílám s těma knihama, tak vlastně v podstatě sedím ve vesnici, kde nejsou žádný pravoslavní věřící. Ani jeden křesťan tady není aktivní v tom smyslu pravoslavního, ani v podstatě je to dost vlažný postoj vůči křesťanství. A teď, co já můžu dělat tady, jako, jo? Čili já můžu po nějakém čase přesvědčit tady 3-4 lidi. To znamená, že každý věřící svěštěník bude muset minimalisticky změnit svůj mentální prostě zjev nebo predispozici a pochopit, že křesťanská misie bude velmi pomalá, velmi pracná, velmi vyžadující se obětavosti, naučit základy katechismu, společenství a vůbec těchto věcí bude velice těžký. To znamená, že to je to, a čím dřív to přijde, tak tím lepší pro církev, protože i ty institucionální země, které jsou stále silné, jako Rumunsko, ještě samozřejmě tradičně Řecko a další, zjišťují, že jsou ve velmi špatném stavu. A nechci říkat konkrétně, ale teď jsem mluvil s jedným misionářem, konkrétně z Řecka, který pracuje na hranici z Albánii a on říkal, že takovou míru ateismu a sekularizace, kterou teď on potkává, tam nezažil. V Grécku. V Grécku. Mm-hmm. Takže problém je prostě ten, že nejsme schopni rychle adaptovat se k těmto novým změnám, protože stále institucionálně myslíme v tom špatném slova smyslu, že prostě nějak stát tady je, nebo nějaká, nebo instituce tu, ale to není prostě, už není. Já můžu říct to, že jsem byl vylečený velmi rychle, protože já jsem byl vychovávaný v Austrálii a v cizích zemích, čili já naprosto, pro mě je to nepochopitelné institucionální myšlení, že něco funguje. Jako já jsem zvyklý na to, že nic nefunguje, že vlastně stát nic nepodporuje. Aspoň to tak v Austrálii bylo. A když vezmu i řeckou církev, která fungovala v Austrálii, tak stát jim nic nedával ani náhodu. A v podstatě nejde jenom o tu ekonomickou pomoc, ale ani o tu vzdělanostní, psychologickou a nějakou jinou pomoc. Jako, jo? Čili ty věřící si musí všechno vydobít sami, ale o to víc si to váží, o to víc je ta komunita silnější a dokáže přežít potom. Takže jednoznačně stát a tyto všechny věci pominou a vlastně v podstatě už nikdy to nebude tak, že pravoslaví bude chráněno nebo mu bude pomáháno ze strany státu, jak třeba dříve to bylo. Už to nikdy nebude ta situace. A pokud to ještě někde funguje, jako v Rumunsku nebo někde, tak Bůh dá, ať to funguje. Jako, ale samozřejmě nechci přát nějaký pád nebo něco takového, ale bohužel historie ukazuje na tom, že jakákoliv institucionální církev nebo i náboženství, nemusí to být jenom křesťanství, dříve nebo později dojede na to, na ten institucionalismus. A zase jako egyptolog bývalý můžu říct i to, že starověký Egypt je dalším příkladem, kdy institucionální náboženství přesně ukazuje to, že pokud je podporovan státem a jenom je navázané na státní ideologii, stejně dříve nebo později zanikne, nebo prostě se sami vymizí se z historie.
Dobre, ďakujem oče Václav za tvoje odpovede. Myslím si, že ešte veľa by sme mohli sa pýtať a budeme určite mať možnosť ešte aj ďalšie na nejaké pokračovanie rozvíjať tieto otázky. Ale dáme priestor ešte, ak sú nejaké otázky divákov. Nech sa páči. Kristus voskrese, pozdravujem vás oče. Zdravím, zdravím. Voskrese. No tak, situácia u nás taká, že máme niekoľko pozdravov a otázok. Z pozdravu snaď prečítam pozdrav taký rozsiahlejší našej stálej sledovateľky Dany Čokinovej. Christos voskrese, pozdravujem otca Václava Ježeka a teším sa na zaujímavý rozhovor a zaujímavé témy. Ďakujem krásne. Ja. To znamená takýto pozdrav. No a... Ďakujem. No a mám tu ešte dve otázky. Sekundička. No a tieto otázky zniejú. Totižto tieto otázky sú od vášho syna. No jasne. No. Čiže takto. Prvá otázka znie: Dobrý večer. Mám otázku. Čo si myslí otec Ježek, ako vzniklo slovo Istanbul a čo to vlastne znamená? Ako na skúške. No, tak to ako skúške Istanbul. No, tak to by mohol odpovedieť sám, pretože zabýva tady to, toto. Ja si myslím si, že si nemýlim, pretože ja som si na tú etymologii osmanskou nezamieril, ale ja si myslím si, že to je osmanský překlad nebo parafráze právě Cařích hradu jako takový. Jako já nejsem si jistý, abych pravdu může odpovědět on sám možná lepší na to. Ja keď môžem, tak v Grécku nám hovorili, keď som tam študoval, že je to skomolenina slov istin poli. Jako, že idem do mesta. Ľudia rozprávali, idem do mesta. To znamenalo, že idem do Cařích hradu. Každý to nazýval proste mesto. No a z toho istin poli vzniklo ako Istanbul. No a či je to pravda, to neviem, ale tak nám to ja neviem, ja ťažko vedieť. Ja si myslím si, že to súvisí samozrejme s širším tomto. Ja teď úplne z hlavy neviem tú etymológiu, ako oni tí osmani to vyvinuli, ale každopádne jednoznačne Mehmed dobyvateľ nazýval Konstantinopol s oblibou ako veľký jabko a to, tento slovo veľký jabko potom použili na Vídeň, ktorú chtiel dobiť taky a v podstate možná, že z toho vychází nejaká proste mentalita vnímať to hlavní miesto ako niečo, co je zárodek vesmíru z hlediska politických ambícií. Dobre, ďakujem pekne. Je tá druhá otázka asi pravdepodobne súvisí s tou prvou, že ktorá teória je vaša obľúbená. Takže, takže takto, to už sme zodpovedali. No a mám tu ešte poslednú reakciu, ktorú by som prečítal od brata Michala Rudavského. Christos voskrese. Christos voskrese. Pozdravujem otca Václava Ježeka. Je zaujímavé vás počúvať, ako hovoríte o Byzancii. Takže takto. Dobre, ja teda ďakujem divákom za ich podnety, otázky a pozdravy a posúvam slovo. Dobre, ďalej vám. Ďakujem ja takisto. Takže otče Václav, otázka typická na záver. Povedz nejaký dobrý výrok zo Svätého písma, ktorý by sa hodil na to, čo by sme mali ako cirkev robiť v týchto nových podmienkach, v ktorých žijeme. To je zaujímavé, že ja vždycky zapomenú, že tá otázka príde. Áno, áno. Z hľadiska písma, tak to ukradnú, tady ten citát ukradnú dneska od tam, nebo môžu říct, ukradnú to od Jana Zlatoústy, jo. Protože mě zaujalo to, že Jan Zlatoustý použil dvě věty z Žalmu a z Evangelia. Jestli si teď nemýlím z paměti, tak ten Žalm je 78. 34. verš, nejsem si jistý z paměti, ale tam je velmi zvláštní věta, kterou Jan Zlatoustý komentuje a on tam píše, že všude se ve městě, velmi parafrazuju, všude se ve městě objevilo zlo, který podporuje Bůh. Když to parafrazuju, já prostě nevím z paměti toto. Ale pointa je taková, že z toho vyplývá to, že Bůh
zlo způsobil v tom daném městě, v té situaci. A druhou, kterou cituje v té stejné souvislosti za toustý, je cita z Evangelia, kde zase si nespomenu teď na ty čísla, ale on cituje tam velmi zvláštní větu, kdy Kristus Isus říká, že už dost zla se nakupilo v této situaci nebo v tomto období. Zase nemůžu si vzpomenout teď z hlavy toto. Ale mě to fascinují tyto dvě výroky, protože samozřejmě použijí Zlatoustý, ale oni vlastně říkají to, že Bůh je iniciátorem zla v nějaké souvislosti, v daném městě. A krásně vlastně v podstatě nám to odpovídá na to, co jsme tady řekli si, že samozřejmě Bůh nedělá zlo a tak dále, ale vlastně v podstatě díky tomu, že umožňuje člověku svobodnou vůli, tak někdy člověk sám si vytvoří tolik zla kolem sebe, že se sám zničí a tím pádem vlastně v podstatě se i vyčistí, což je smysl Zlatoustýho, jak používá tyto citáty. On říká, že čím víc zla zažijeme, co jsme si sami nedělali samozřejmě, tím víc jsme očištěni potom pedagogicky dál. Takže toto jsou asi dvě takové citáty, co přesně souvisí s tím vlastně rozhovorem, protože si myslím si, že to je velký poučení, že to zlo, který si neděláme, můžeme ho nazývat, že jak chceme se odůvodňovat, ale je vlastně i způsobem naší očisty a vzestupu k Bohu. Jo, a za to už ty krásně říkáš, že jakýkoliv pád člověka by nebyl, což je naděje pro nás, pro všechny, tak vlastně nejenom, že Bůh napraví to, co jsme nadělali špatně nebo co jsme poškodili, ale dokáže i z toho vyvinout i nenabílý pozvednutí k ještě vyšším výšinám k Bohu a k blahodati, kterou vlastně nám dává. Mm-hmm. Jasně. Zřejmě aj v zmysle vysvětlení svätého Maxima Vyznavača to bude asi tak, že určitě Boh nepodporuje zlo v zmysle hriechu, ale v zmysle, aby aj pre tých našich sledovateľov to bolo jasné, v zmysle vonkajších skúšok a ťažkostí, ktoré nám, ano, ktoré ano, úplne ano. Spokojne dovolí a dopustí, pretože nás očistujú a my keď sa vykúpeme v dôsledkoch našich hriechov v týchto všetkých problémoch vonkajších, ktoré nás Boh dopustí, nám to pomôže si uvedomiť vlastne nedostatky a takto sa očistiť. Dobre, ďakujem oče Václav veľmi pekne za tento výrok a ešte máme otázku od diváku. Áno, máme ešte jednu otázku od našej sledovateľky Marii Tolnajovej. Pýta sa, vraveli ste, že cirkvi najviac prospeje, keď je prenasledovaná. Platí to aj pre jednotlivcov? No, tak to je dobrá otázka. Závisí samozřejmě, to je složitější u toho jednotlivce, protože závisí na jeho duchovní úrovni nebo jakou má životní situaci. Ale každopádně, podívejte se, tam je třeba si uvědomit jednu věc, že jednotlivec může být pronásledovaný, ale on taky může zaniknout, pokud on sám nenačerpá sílu od Boha nebo není spojený s Bohem tak, aby přežil tu persekuci. Jo. Někteří lidi nepřežijou pronásledování, protože nečerpají sílu od Boha, nejsou s ním spojeny, čili jsou zničeny. Jako tím pádem vlastně v podstatě nechci použít úplně světský ničovský výrok tady, ale tady platí přesně to, co mě nezabije, to mě posilní jako v tomto smyslu. A dá se říct, že určitě i v té globální sféře v tom jednotlivci pro nás ani pomáhá. A při nejmenším, já samozřejmě z osobního hlediska často jsem o tom přemýšlel, že co dělat v situaci, kdy absolutně není východiska a kdy vlastně člověk nemá co, neví, co má dělat při takové situaci, tak vlastně vždycky musím konstatovat to, že Bůh vždycky otevře nějaké dveře, vždycky ukáže nějaký důvod, proč to tu bylo, anebo důvod, proč někam jít. A já vám řeknu konkrétně osobně, že já jsem znal x počet lidí, kteří měli problémy z nějakého důvodu, ale který právě díky těm problémům pochopili, že měli třeba se stát misionáři v Africe, nebo měli odejít úplně někam jinam, nebo dělat nějakým způsobem svoji práci. A tím pádem vlastně najednou pochopili, že to, co mysleli si, že je konec světa. Zrovna ty, asi před 3 měsíci jsem mluvil s jedním biskupem z Izraele, pravoslavným biskupem řeckým, který tvrdil mě, že bylo období v Jeruzalémě, kdy
byl přesvědčený o tom, že všichni jsou proti němu a že má odejít prostě z Jeruzaléma. A říká, v tu chvíli náhodou navštívil svatou horu Athos a tam potkal ještě tehdejšího, který žil, starce Paisia, a tomu dal jenom jednoduchou otázku. Znamená to, že mám odejít z Jeruzaléma kvůli těm pronásledování? On říkal, ne, zůstaň tam. Takže on zůstal a po nějaký době samozřejmě se mu ukázalo, že udělal správně, nebo prostě, že všechny ty problémy nějakým způsobem pominuli, a vlastně ukázalo se, že to byl, že ten záměr tam být a ten cíl toho Boha se nakonec ukázal a vlastně všechno dobře dopadne. Takže vždycky to tak je, ale problém je, že si musíme uvědomit, co já říkám i světským lidem tady, což je důležité zdůraznit, že bez Boha a bez spojení s ním pronásledování může vás zničit, protože prostě vy to nesezbíráte se z toho. Jo? A když vidíte všech těch světských lidí, kteří mají problémy psychicky, rodiny rozpady, že řeší rozvody a další mnoho problémů, tak oni jsou zničeni tím světem, nemůžou se zvednout. Proč? Protože nemají toho Krista, nemají možnost se napojit na způsob na spolupráci s Bohem. Takže to je třeba zároveň si uvědomit. Pro následování, pokud vás zabije, taky samozřejmě není dobrý. Jo? Nemůže být takový, aby vás zničil. Naopak vás musí posunit. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, otče, a znovu vraciam slovo. Dobre, takže to už bola posledná otázka. Ďakujeme Hospodu Bohu, tebe, otec Václav, za odpovede a ochotu sa s nami porozprávať na tieto veľmi zaujímavé a dôležité témy, a verím, že to nie bolo posledný krát. Ďakujem Aničke, našej technikom, za spoluprácu. No a zostáva mi, ešte pozdravujem samozrejme sestru Mariu, ktorá nakoniec nám dala veľmi dôležitú otázku. Nech sa vám darí a nech vás Boh žehna a pomôže aj vám takisto prežiť všetky ťažké situácie v živote. Chcel by som popriať ďalšie dni, ktoré budeme prežívať v našom cirkevnom živote, aby boli Bohom blahoslovené. To znamená, čaká nás nedeľa o žene Samaritánke, kedy budeme rozprávať o pravej úcte k Bohu, čo vlastne od nás Boh chce, a tento rozhovor je práve v tomto zmysle veľmi dôležitý, pretože sa v túto nedeľu môžeme dozvedieť, akým spôsobom naozaj sa páčiť Bohu, akým spôsobom spasiť svoju dušu. Tiež máme v nedeľu ešte pamiatku gruzínskej carovny Tamary, potom zajtra v sobotu svätého Ignatia Briančaninova, ktorého si mnohí veľmi vážia a radi čítajú jeho diela, ktorý bol biskupom kaukaským a černomorským, a tiež máme ešte zajtra aj pamiatku apoštola Jakuba Zebedeovho. V pondelok máme svätého Atanáza Veľkého, tu si prídu na svoje milovníci teológov, svätých otcov, ktorí nám napísali veľa pre vysvetlenie teológie, a ešte kniežata Borisa a Gleba, ktorí takisto zohrali významnú úlohu v dejinách pravoslavnej cirkvi. Štvrtok bude pamiatka svätej veľkomučeničky Iriny, to znamená v preklade pokoja. Pozdravujeme pani Irinu z Bardejova, ktorú poznáme a ktorú máme veľmi radi. No a v piatok ešte budú pamiatky Joba, toho spravodlivého zo starého zákona, a zároveň aj Jova Počajovského, ktorý je osobnosťou, ktorá tiež zohrala významnú úlohu aj v našej miestnej cirkvi, keď jeho pamiatka, jeho autorita, jeho mošti dokonca sa ocitli u nás v Ladomirovej a pomohli rozvinúť život našej cirkvi v prvej polovici 20. storočia. Takže takéto zaujímavé osobnosti nás, ich pamiatky čakajú v cirkevnom živote. Všetkým prajem veľa radosti, pokoja, Božieho blahoslovenia, mudrosti a požehnania. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Hristos voskrese.